Tak brášku, chystáš něco? Chystám teď do studia. Jo. Jo, Dobře, tak jo, tak to zajebe. tomu ver. Jeden divák je tady. Takže jdeš do studia, jo? Jo, do studia jdu teďka tam zabít. Nějakou odpověď pro někoho, nebo co? Ať se těšit. Ať se na co těšit. Dobře, dobře. Tady, bráško. Kolik je hodin přesně? 14:45. Dobrý. Dobrý. Hej. Zdraví tě nejedu na Franto. Čau, bráško. Čau. Čau, čau. Tak tady to je Franta. Pojďte dál, hoči. Dobře, bráško. Co jde? Jo, dá se to, co ty? Dobrý, kámo, ty hodně práce, ty vole. Tak tady dneska budeš nahrávat, bráško. Bomba. Slyšet, vole, tady dělají s tou lopatou, ty vole. Jo. Tak co, jak to jde, bráško? Dobrý, ty stříhám zase tu knížku, vole. Jo. Vole, pro ty děti, ty vole, tak vole, týhle týpek mi zase nahrál, vole, 6,5 hodiny, vole, záznamu. Kam přišel 91 letý, tyhle týpek, fakt brutální, jo. no, šikovnej, ty vole. Hele, dneska budeme dělat co, nějaký, jakoby song, kdy jsi říkal, jakoby No, Franta. na ty kokoty. Jasný. A ty máš to? Ty máš nějaký bubny? Nějaký věci? Ne, něco zase s Jo. Jo, a víš co? Jo, vím, Jo, přesně, okay. bráško. Jenom by si tam dal ten svůj jak se tomu říká. Jak jsi to minule stopoval. BPMko. Jasný. No jasně, no. No a on by to tam zajebal. Mám pro něj text. OK. No hele, chcete něco k pití, nějakou kávu? Ne, čaj, bráško, tohle, ne, já nevím, jestli chceš, bro. Nechci. Pohoda, tyhle. A ty jsi někdy nahrával nějaký song? Ještě ne. Poprvý a máš právě. trému, nebo tak? Fakt jo, to je úplně v klidu, ty vole. Neboj se, to dáš úplně jak jo, nic, dáš si bráško. tak pán. Přemýšlím, dobrý, tak prvně stáhneme ten beat, Jo, pak bráško. budeme poladit tyhle, tady Jo. do té místnosti mikrofonu, já ti ukážu. Hele, bráško, prostě možná nějaký- pro něj by bylo lepší, kdyby si dal, protože on se ho nedávno napsal ten text a bylo by dobrý, jestli by si ho dal na sezení? obrazovku. Mohlo by se dát na obrazovku ten text? Jo, může, ale spíš bude stát, ne, u toho projevu, ne? Jo. Jo. Než sedět, že jo? No, Stát, to je stát. nesmysl, stát. no. No, tak na mobilu tak jedině. se pojď podívat, na obrazovce to normálně Tak pojď, bráško. Ty to dáš, já to normálně dám sem na ten monitor, víš co, a jenom jakoby my prostě poladím pak mikrofon, abys to měl, víš co, budeš tady v klidu, budeš tady sám, vole, nikdo na tebe nebude čumět, vole, tohle Musí to, být v klidu, napni bráško. sluchátka, ty nás budeš slyšet, takže jakoby v pohodě. A tady Neboj ti- se, bráško, tady zajebeš, promítnem ty a ještě ti jakoby asi poradíme s tím workflow, jakoby jak třeba Všechno. sázet ty slova, jako že si pro ně poslechneme nějaký jakoby tvůj pojem toho, jak to ty chceš asi to, aby tam byl kus jakoby tebe, že Dej, jo? bráško. Dej mu vodu, prosím. Co? No to víš, jo? Jak si druhý Biggie, bráško. To dáš jak nic. Dobrý, tak já to jdu stáhnout, jo? Dobrý, bráško, tak jo, prosím tě, dej mi zavřu to, ten to mobil, tady jak popsaný se jmenuje mobil. ten beat jenom. Tak jo, řekni něco divákům. Tak těšte se na můj nový hit, který zajebu teďka ve studiu. A Je to odpověď pro někoho, nebo jak? je to odpověď A pro koho? Pstruha, pro TV Twix a všechny ty buzny, co nám dělali reakce. Dobře, bráško, tak jo, máte se na co těšit. Peace.